Žasni. Žasni, to je výzva, kterou jsem dala před pár dny svému kamarádovi. A právě na to téma jenom chci říct takovou inspiraci, která přišla. Ten kamarád přišel za mnou a já o něm vím, že on má problémy právě s pohybovým ústrojím už nějakou dobu. A teď jsme se hodně dlouho neviděli. A je to člověk jdoucí po cestě k sobě. Člověk, který jde za vědomím. No a tenhle ten kamarád jsem byl najednou po tom měsíci, kdy jsme se neviděli, fakt hodně skepticky. A jsem říkala, podívej, stal ses za tu dobu velmi kritickým. Já s tebe cítím, jak jsi se stáhnul. A říkám, ale chápu to, protože máš bolesti. Bolí tě něco. Takže v těch bolestech je ta frekvence, to je takové skepce, asi větší, než když je člověk úplně happy. No ale v duchu toho budu šťastný, až to bude všechno dobré, kdy to můžeme obrátit. Až to budu šťastný a bude všechno dobré, jo? Jako naopak, že nebudeme čekat, až bude všechno dobré, abychom byli šťastní, ale zkusme být šťastní a ono se všechno zlepší, tak jsem to chtěla říct. Tak v tomhle duchu jsem cítila, že on právě je na takovém rozhraní. A já jsem se ho ptala, žasneš ty vůbec ještě nad něčím? A on, jak byl plný té kritiky, tak říkal, já nad ničím nežasnu. Já už jsem nežasnul dlouho. Já vidím vlastně, jak je ten svět úplně hrozný. A já vím, že on je zrovna z těch, kterým se spousta věcí opravdu nelíbí. Tomu se není co divit. A je začal jakoby fokusovat tu svou energii, začali směřovat na věci, které jsou v nepořádku, na různé podvody. Hodně se o to zajímal. No ale my víme, že kam proudí naše pozornost, tak tam vlastně se obrací celý náš život. A i jemu se najednou, říkal, v minulých dvou týdnech stalo to, že mu někdo udělal nějaký podvod s kolem, někdo mu něco zkazil a někde ho taky obrali o něco. A já jsem vlastně se ho ptala, a čím jsi přitáhnul tyhle věci do života? A on říkal, nevím. No a já říkám, no já vím, podívej, vždyť se soustředíš už několik měsíců na všechny špatnosti tohoto světa a že jich je. A podívejte, já jsem tady právě teď v takové krásné přírodě a můžu žasnout nad tím, jak se odráží ty mraky v té hladině a můžu vidět, jak dozrává nádherně ten hloh tady. Ukážu vám, jak je to krásné. Doufám, že to možná vidíte, jak se zabarvují ty listy, anebo si můžu všímat, že tady leží odpadek. A když si budu všímat především těch odpadků, tak mě bude má intuice táhnout přímo na místa, kde těch odpadků bude hodně. Nebo v konečném důsledku, když to budu dělat dlouho, tak ty odpadky někdo může hodit někam před můj dům, abych si těch odpadků užila. Opravdu takhle funguje naše mysl. A když jsem mu řekla, jestli nad něčím žasne, tak on fakt, protože on je člověk, který chce jít vědomou cestou a sám v některé věci hlásá a ví. A stejně ta jeho mysl ho svedla na to z cestí nepozorovaně a říká, fakt, já už nemám nad čím žasnout. Já v tom světě nevidím nic k úžasu. No a vlastně on sám ví a já říkám, ty víš, že do toho království nebeského vejdeme, až budeme jako děti. A tím se nemyslí, až budeme čurat do plínek. Tím se myslí, že budeme jako děti tím žasnutím. Malé dítě žasne nad vším. Kdybyste malé dítě vzali poprvé na procházku do lesa, ono by obdivovalo ten list, jak schne. Ono by ho ohmatávalo a zkoušelo, jak šustí. Ono by zkoumalo, co to je za ostrý list tady u toho rákosí. A jak krásně vypadá to rákosí skrze tu vodu. A co to zraje na těch stromech. A možná by se dívalo, že na jaře tam byly kytičky. A teď tam je tak hodně těch kuliček. A kdyby přiletěl pták, že by tu kuličku zobal a to malé dítě by mohlo žasnout úplně nad vším. A to je ten dětský stav. Žasni. Žasni, příteli.
a rožneš, rozsvítíš život v sobě, tak jak ho mají děti, které vlastně nemusí ani moc spát, nebo ani nemusí moc jíst, protože ten život je živý. Život živý. Vždyť je to i v tom slově. A aby si rozsvítil život, musíš žasnout a být v obdivu. Ten obdiv sám čehokoliv ti pomůže soustředit se na tu krásu, která je kdekoliv. To je jedno, jestli budeš v přírodě. Vždyť podívej se na dokonalost toho listu, jak se na něm dělají ty flíčky. A je to o pozornosti, kterou někde dáváš. A pokud jsi se svým myšlením dobral k tomu, že nevidíš nic hezkého, krásného, úžasného, k úžasu, tak to ale honem rychle hledej, protože do tvého života se díky kritičnosti tvé mysli bude stahovat to, na co se soustředíš. Jestli vidíš podfuky těch různých lidí, kteří nám to tady musí hrát, tak budou ty podfuky i v tvém životě najednou, jich bude víc a víc. Zatímco na nás se valí zprávy o těch odpadcích lidského myšlení, odpadcích lidského chování, jsou toho plná média a schválně jsou toho i plné filmy, vždyť je to samá válka. Ale vždyť popři tom se na světě děje, a možná mnohem víc, myslím si, že 100% mnohem víc, krásných činů. Já za chvíli budu mít rozhovor s mužem, který se ke mně dostal teď zpátky v životě, když jsme se znali prý kdysi s našimi ještě prvními psy, a teď shodou okolností jsem ho dostala zpátky do života na dálku. A ten muž se stará o svoji ženu, která je vážně nemocná, a on se stará obětavě. A to je věc k úžasnutí. To jsou lidi úžasní, kteří jsou schopni s velkým srdcem dělat tak krásné a třeba i malé věci. Nebo někdo zachrání koťata, protože se nemůže dívat, jak je soused prostě škaredě háže přes plot. Jo, to jsem taky viděla, ty takový případ. Tak to jsou věci, které se ve zprávách nedozvíte, ale musíte je vyhledávat svou pozorností, abyste měli nad čím žasnout. Jestli to bude krásná naleštěná kapota auta a budete obdivovat práci toho tvůrce, to je taky k úžasu. Nebo jídlo, které někdo uvařil a vy ochutnáte chuť, která vás ohromí. Vždyť je to úžasné. To žasnutí, to vám zvedne nesmírně, nesmírně energii ve vašem životě a obrátí vaši pozornost k životu a k zázrakům a pak se ty zázraky do vašeho života můžou dostat. Ale pokud nevidíte přes clonu těch kritik právě ty zázraky za zrakem, tak oni k vám nebudou moc přijít a je jich tady nesmírně hodně. Já si troufám říct, že těch zázraků a dobra a lásky a krásného lidského chování je mnohem víc než to, co na nás je pouštěno třeba z těch médií a z televizí, a nebo co se objevuje v titulcích, když otevřete třeba Seznam. Já si myslím, že to je schválně někým dávané, aby se snížila ta lidská frekvence, ale je to na nás, je to zkouška nás, jestli my si ji necháme snížit. Ale my můžeme jako vědomí lidé vědět, že my jsme ten život v akci a že my můžeme udržet žasnutí nad vším, co k žasnutí je. A pokud nejste zrovna v přírodě, žasní nad chutí kávy, žasní nad přátelským rozhovorem, který se právě teďka někde odehrál, nebo žasní i nad krásným filmem, protože i krásné věci se linou z těch bedínek. No a to je prostě dneska jenom takový krátké povzbuzení pro ty, kteří viděli mnoho nepravostí teď v tom světě, který se odehrával. I já jsem tomu podlehla na chvíli a začaly se mi také v životě dít nepříjemné věci. Musela jsem se zamyslet, čím jsem si přitáhla takové určité zdravotní potíže, když jsem byla nad mnoha věcmi opravdu rozčílená. Že moje emoce je zase, bývá to rozčílení. Doufám, že to taky zvládnu. Ale nikdo z nás nezažívá a nepřitáhnul si do života nikdy nic, co by si nepřitáhnul díky své mysli, díky svému vědomí. Nic tam není náhodou, přátelé. Všechno je prostě odrazem
toho, jak jsme vyslali myšlenky, jak jsme směřovali pozornost, tak to jsme, jakoby tomu jsme otevřeli vrata do našeho domu, do našeho života a to tam teď máme. Ale okamžitě my můžeme změnit ty vrátka, otevřít a pustit tu jiné věci právě žasnutím na zázraky, žasnutím být malým dítětem, podívat se na děti, jak to dělají. Já jsem mu ještě poradila tomu kamarádovi, heleď, kdybys byl teďka bytost jako mimozemská a někdo by tě dal do tvého těla, teď, tak jak jsi. A on by neznal nic jiného. Podívej, co by řekl, hele, mám ruce, podívej, já ti můžu šahat, podívej, mám nohy, já na to můžu chodit, podívej, hele, venku mám auto, já do něj, a já umím i řídit, já mám i tu dovednost, já vím, že mám dům, hele, podívej se, a já tady mi teče voda, a tady je dokonce splachovací záchod, hele, a já mám ještě matku, a já mám ještě tátu, hele, se mám zdravé děti, no to je krásné, co já všechno jsem právě teďka vlastně dostala, nad tím vším by ten mimozemčan určitě žasnul a to by ho rozsvítilo. No a tohle to je právě to, co vám přeju, aby se vám podařilo. Najděte rychle něco k úžasu a vychutnávejte to. No a bude líp, čím víc takových žasnoucích lidí s frekvencí dítěte na světě bude, tak s jistotou ten svět bude lepším místem. Čím víc štěstí a úžasu vyprodukujeme, čím víc my se rozsvítíme, tím víc těch blikajících světýlek na tom světě bude. A pomůžou tohle říct těm, kteří stmavli, skepcí a rozumem. On je totiž rozdíl mezi člověkem chytrým a mezi člověkem moudrým. Ten moudrý se posouvá víc do srdce, je napojen na moudrost vesmíru, kdežto ten chytrý, ten je v hlavě. A to je někdy cesta úplně špatným směrem. Tak příteli, žasní, žasní. A já jsem se už ho ptala, už jsme spolu komunikovali a on říkal, že už zase žasne. A na cestu, jak odcházel, jsem mu dala kytku. Teďka kvetou ty řeřichy, rychořeřišnice. Oni jsou nádherné, oranžové a dají se jíst. A říkám, hele, jedl jsi to někdy, sněz to. A on říká, nikdy. Říkám, tak nejdřív nad ní žasni a pak ji sněz, tuhle tu nádheru, dej do svého těla a poděkuj. No on to udělal a psal mi, že už zase žasne, tak doufám, že se mu to daří. Tak čau čau a zdravím jeho, že on to určitě uvidí a přeju mu, ať se rozsvěcuje, protože s tím světlem do jeho těla, do jeho buněk vtéká ten život a to zdraví a ty frekvence lásky a ty frekvence regenerace. Tak to je, protože ten Bůh je ta energie, ta láska, to světlo, ta regenerace, to hojení. Takže ahoj, ahoj. A jdu žasnout dál svým krátkým během tady po nádherné přírodě. Čau, čau.